hlediska ontologie, ty čísličky na monitoru jsou stejně reální jako kredity ve FIFA 19 nebo v jakýkoliv jiný počítačový hře. Hrajete tuhle počítačovou hru a nemůžete ji nehrát. A ta hra má nějaký reální důsledky. Vyvolává nějaké emoce a ty emoce jsou skutečné. Není problém závislost dětí na technologiích. Je problém závislost západní společnosti na začátku 21. století na technologiích. My jsme závislí na technologiích. Pokud máte pocit, že hrát 2 hodiny počítačovou hru není úplně dobrý pro dětský mozek, tak stejně dobrý není pro dospělý mozek 2 hodiny vyplňovat Excelovou tabulku. Jo, to prostě nerozvíjí nijak kreativně váš mozek. To je čistá kooperace se strojem, kdy vaše mysl a duše dělá to samé, dělá to, co chce ta tabulka. A to platí i pro knihovnický systémy, jo, nebo pro posílání e-mailů. My jsme závislí na technologiích a děti mají přirozený, biologicky daný program, že chtějí poznat to, co společnost dospělých kolem nich dělá. Aby v tom uměli chodit, až budou velký. I když to bude 2letý dítě žijící uprostřed pralesa, tak prostě má zapnutý program na snímání informací, co dělají dospělí. Dnešní děti vnímají dospělí na technologiích. A proto je chtějí poznat. Není to proto, že by byli zrozený do digitální doby a něco v nich probudilo, že geniálně ovládají technologie. Když 2letý dítě ovládá tablet, není to proto, že je geniální, je to proto, že tablet je geniálně nadizajnovaný tak, že ho dokáže ovládat i 2letý dítě. Jsou videa šimpanzů, co si prohlížejí fotky na Instagramu. A pro jako je úplně stejně jako člověk. Jo, a vidíte ten toho šimpance, což ho ta fotka zaujala, tak tam zůstane 2 sekundy a pak jde dál. A vidíte šimpance, který ho nezaujala fotka a ten prostě přejde rovnou. Znamená, to je otázka designu. A nicméně je něco, co ty technologie nebo ta přítomnost technologií v dětech mění a v naší společnosti obecně. A jedna z těch věcí je, že kromě toho, že ty mediální obrazy a mediální a ty strojové zařízení jsou něco přirozeného, stejně jako brýle, jo, brýle taky je nějaký médium, který mění světlo a tím pádem na vaší zorničku a důlovku dopadá to světlo jinak, tím pádem vidíte jinak, to je prostě médium. Další médium je škola. Škola je věc na médium na filtrování informací. Je tam nějaký kvantum informací a to v nějaké formě běží zvenčí do hlav těch uživatelů, kterým my říkáme žáci a studenti. Je velká změna oproti 20. století, kdy dominantními médiemi byly masové média. A ta změna spočívá v tom, že masové média mají vždycky jeden aktivní vysílač a spoustu pasivních přijímačů, diváků nebo posluchačů nebo čtenářů. A tyhle ty čtenáři a diváci nemají vliv na to, jaká je ta informace. Stejně tak je to ve škole. Učitel určí, co se bude na hodině říkat, a žáci mlčejí a přijímají to, co se má říkat. A my očekáváme, že ta úspěšná komunikace probíhá v okamžiku, kdy žák je schopný zopakovat, co já jsem mu říkal, víceméně tak, jak já jsem to říkal. Takhle to fungovalo v 19. století, když se školy zakládaly na bázi knih tisku a tisku, a potom ve 20. století, kde těma paralelníma médiama jsou rozhlas a televize. Internet funguje jinak. A díky tomu i dnešní děti fungují jinak. A teď mluvím hodně o těch adolescentech. Dnešní děti vědí, že internet nemá žádný centrální vysílač a že každý je potenciálním vysílačem i přijímačem na jedno. To znamená rozpad autority. Autority se rozpadají.
v 21. století. Nějakým způsobem ten příběh moci a struktury společnosti získává trhliny a čím dál tím víc se to proměňuje. Trump, Johnson, Babiš, Zeman jsou symptomy tohoto rozpadávání. Vlastně jako vidíme, že ty lidi už nevládnou, už nejsou rozumní, už jako dělají něco divného proto, aby jsme si všimli, že ten centrální vysílač není ten dominantní, že tím dominantním vysílačem se stáváme my. Minimálně potenciálně jsme v době přechodu a neumíme v tom chodit, nevěříme tomu. A proto mají děti rádi YouTube. YouTube je dětská televize, ve které oni tušejí, že kdokoliv z nich může být Janem Rosákem. A využívají toho. Jo, prostě je pro ně příjemnější, že Tomáš z vedlejší třídy je zdroj informací a věnují mu pozornost. Nepotřebují autoritu zábavního pořadu České televize. Potřebují kamaráda, který prostě je dostatečně schopný na to, aby vysílal. A vysílají. Děti se vysílají. Je to pro ně naprosto přirozený a je pro ně naprosto přirozený, že o sobě podávají zprávu ve formě fotek, videí, komentářů, lajků, čehokoliv. Když děti, a to vyzkoušejte, když děti začnou natáčet videa, tak je pro ně, všechny ty videa končí, tohle bylo moje video, lajkujte mě, sdílejte mě. Prostě to k tomu úplně patří. Jo, žádný the end, jo, nebo the end, nebo the end, nebo nějaká taková vychytávka, nebo prostě konec. Ne, to tam není. Je tam lajkujte mě, sdílejte mě, to jsem já. Protože nějakým způsobem ta technologie přímo splývá s jejich identitou. Je to komplikovaný, oni si s tím nevědí rady, my si s tím víme rady o trochu víc, teoreticky, ale prakticky taky moc ne. A uvidíme, co z toho bude za 5, za 10 let. Pak se můžeme bavit v průběhu toho, co z toho může být. Když to vrátím na ty předškolní a na to téma, o kterém chci hlavně mluvit, ať to bude jakkoliv, ať do toho bude zamíchaná umělá inteligence, ať do toho budou, ať ty algoritmy, které určují, kdo jsme z pohledu zvenčí, budou jakýkoliv, pořád bude existovat člověk. Pořád budeme ještě lidi, a i když se na internetu a v různých médiích můžete dočíst spoustu informací o chytrých počítačích, umělých inteligencích, virtuálních realitách a jak postupuje rozvoj všeho tohle toho, než to dorazí do města, jako je Tábor, tak to bude chvíli trvat. Než to dorazí do Prahy, tak to bude chvíli trvat. A to chvíli, myslím, třeba 10, 20, 30 let. To, že příští rok v hračkářství někde kolem náměstí si budete moct koupit za spoustu tisíc sadů virtuální reality, to je možný. Jo, nebo Lego napojený na chytrý telefon, to se stane letos. Moje máma si nikdy nespochybňovala, že mě špatně vychovává. Ani to nenapadlo. A nečetla žádnou knížku o výchově dětí, ani jednu. A dopadlo to v pohodě. Jo? A tahle ta rozšířená nejistota je důvod, proč to nejde. Protože to chce hodně moci, hodně sebeovládání, přestat ovládat technologie, přestat nemít je. Protože to vypadá, že to je snažší. A musí se člověk hodně dlouze zamyslet a podívat do toho, aby zjistil, že to snaží není. Že komunikace přes internet je daleko náročnější, než komunikace bez internetu. Že rozšíření mobilních telefonů, ještě ani nechytrých, vedlo k tomu, že se jako hůř scházíme, místo, aby jsme jakoby to plynulo líp. Že to, že máme přístup ke všem informacím z celé planety, dělá, že jsme zavalení informacema a vystavení věcem, který vůbec nemáme řešit. Kdo je americký prezident a jestli je to blbec nebo ne, je nám v Táboře nebo v Praze úplně jedno. Ale úplně. Vůbec bychom to nepotřebovali vědět.
Ale teď jako najednou řešíme, jestli je to v pořádku, jestli to nebylo zmanipulované, jestli tohle, jestli tamto, jestli tohle, jak to, že to je takové, protože média takhle fungují. A nabízejí nám spoustu, měl jsem takovou přednášku a vysvětloval jsem, jako říkal jsem, že nejjednodušší je začít televizí. Zbavit se televize je úplně snadný. Vezmete televizi a odnesete ji do garáže nebo někam do sklepa. Prostě ji nemáte. Úplně cítíte, jak se vám vyčistil obejvák. Prostě to je fyzicky cítit. No, najednou je tam volné místo. Najednou zjistíte, že ty sedačky jdou uspořádat jinak, takže jako po 5 minutách hejbání nábytkem je tam dokonce fyzicky i víc místa najednou. Hmm? A po týdnu zjistíte, že vám vůbec nechybí. Protože si uvědomíte, že poslední 5 let tam nedávali nic, co by bylo klíčové k tomu, abyste to viděli. Jako, ale myslím nic. Jo? Takže odjedna televizi. A ta paní mi říká, no ale jak se pak dozvím, že v Paříži se střílelo. Jo? A já říkám, no a k čemu potřebujete vědět, že v Paříži se střílelo? Jako ty je ta kulka ve vašem obejváku? Není. A tam si nějaký zaměstnanci povídají o tom, o nějaký velký návěr, která se stala vlastně 5000 km od toho místa, kde právě jsou, tak jako je trochu divný, protože by to úplně není. Ale to není, to je jedna interpretace té situace. A druhá interpretace té situace je, že si narazil na, aby si týkal, jo, když tak, kdyby to nevadilo. Ty jsi narazil na dvě živý informační média, které ti právě řeknou, že 2000 km od tebe se stala nějaká hrozná tragédie. Říkáš, fakt jo, tyjo, a co se stalo? A oni ti řeknou, no, prostě tenhle trajekt jel tam, neubrzdil to, prostě narazil do toho přístavu a tam to prostě všechno vybouklo a umřelo tam 150 lidí. Hustý. Hele, tyjo, za 2 minuty už musím jít pracovat, tak jdeme. Jo, a tu informaci máš. A máš noviny třeba, že jo? No, noviny to je druhá věc, noviny taky nečíst, jo. A časopis. Dobře. To všechno hrozně zjednodušuje život. A existuje, a říkám to proto, protože existuje milion knížek. Vlastně všechny knížky na světě jsou teď k dispozici. A není v lidských silách je přečíst. A v těch knížkách jsou napsané strašně důležité věci, které člověkovi pomáhají žít. A ty v novinách nejsou. V novinách je to, že někde v Praze nějaký ministr prostě něco řekl a jinému chlapíkovi se to nelíbilo. Prostě nic důležitého. Někde nějaký chlapík pro sebe ulil 150 miliard, protože pracuje na ministerstvu. Nic důležitého. Nic prostě. Úplně jedno je to. Ať si je vezme. Kolik je 150 miliard? No, když si takhle prohlídnete jedny noviny, tak zjistíte, že udělejte na sobě pokus. Přečtěte si noviny ráno a večer si sedněte a řekněte si, co v těch novinách ráno bylo. Schválně, kolik toho napíšete. Kolik informací jste udrželi 14 hodin, potom, od té doby, co jste si ty noviny přečetli. Nic. No i kdybychom udrželi všechny, tak stejně, co z toho je důležitý ještě teď? No. Potom, no. Po těch 12 třeba hodinách. A abych to ještě zkomplikoval, tak na konci 19. století se dělaly podobné setkání s ohledem na děti a romány. Protože paní Bováriová a Charles Dickens pak nejsou v pohodě pro společnost v konci 19. století. Jo, paní Bováriová nebyla spokojená se svým manželem, našla si milence a pak dělala jako šílené věci. A ještě se za to ani nestydila. A ty lidi měli pravdu. Úplně to rozbořilo během 20. století veškerý řád 19. století. Protože jestli jsme na nějakém médiu závislí, tak je to knihtisk.
a jsme na něm tak závislí, že dokonce jako považujeme něco jako za něco takového jako sbírka zákonů za skutečnou věc. Je to takový štos knih, je to work in progress, není to hotový ani. Každý 4 roky si zvolíme 280 týpků, který na tom dělají, aby to předělali. Furt to předělávají. Nikdo se v tom nevyzná. Existuje hejno lidí, kteří jako studujou na speciální, ve speciální budově, aby se v té hakmatilce vyznali, aby ji měli předělávat. A což je v podstatě jako továrna na předělávání mozku hodně chytrých lidí, jo, kteří tam v 18 přijdou a v 28 jsou z nich naprosto jako nepoužitelní jedinci, kteří umějí jedinou věc, vyznat se tady v tom mediálním produktu, o kterém my jsme všichni přesvědčení, že nám říká, co máme dělat a jak. Co můžeme dělat a jak. A to považujeme za normální. Tak stejně, a neříkám, abyste se chovali jako nelegálně, jo? Jenom prostě to konstatuju jako fakt. Tak stejně děti vnímají YouTube. Takže koukání na 12-letou holčičku, která vyrábí sliz, má stejnou informační hodnotu jako hodinová debata Václava Moravce s politikama v neděli na ČT1. Je to naprosto stejná věc. A řešením je v obou případech jít se projít do lesa. Protože a proto malí děti nemají přicházet do styku s technologiema. Nebo nemusí. Protože to, co se v tom raném věku rozvíjí, jsou úplně ty nejzákladnější biologické funkce a schopnosti těla. A je naprosto klíčový, aby se rozvinuli, protože když se nerozvinou v tuhletu dobu, tak už to je potom daleko těžší. A ty základní schopnosti jsou třeba mluvit, nebo pohybovat se, nebo dotýkat se věcí, citlivost prstů, emoce. No, žádný tablet nepředává řeč těla a neučí lidi rozpoznávat emoce. Prostě to je jinak. Žádný tablet nenahradí písek, bahno, vodu, klacek. Pokud chcete mít dobrýho ajťáka v dospělosti, musí si hrát v dětství hodně s klackama a ne s tabletem. Čím díl to vydrží, tím líp. Nejlepší věc, která se teď v Čechách děje, jsou lesní školky. Prostě nejdůležitější, úplně ta nejklíčovější, prostě to nejvíc, co jsme, a jako v Čechách je dobrý vzdělávací systém. Právě proto, že je takhle otevřený. Ta anarchie, která panuje v uvozovkách anarchie, která je tady prostě nastavená, že je možný vlastně všechno, to je dárek, mega dárek, který máme, važme si toho. A to, co dělají holky z lesních školek a jak se to rozjíždí a to, co tady za 10 let vzniklo, to je velká věc u světového formátu. Právě protože děti mají být venku, mají být zima, ale tak jako limitovaná zima, jo, aby věděli, že když je jim velká zima, tak se mají kde oblíknout a mají si hrát s přírodinama, protože to rozvíjí prsty a citlivost. A čím je to pestřejší, tím víc se vytváří v mozku spojů a tím víc ten mozek potom je schopný vnímat okolní svět a sebe sama. Tablet je hladký a ten pohyb je jenom takhle. Takže skládat pucle ze dřeva na koberci a skládat to samé pucle na tabletu je velký rozdíl. A rozhodně má smysl to dřevo. Co nejvíc věmu, co nejvíc pestrosti. Tablet tohle jako vůbec nenabízí. Kombinace? Já teda jsem, možná jsem jako ta opačná výjimka, nebo ta vlastně možná úplně špatná, kdy vlastně syna od 2 let, tak taky měl tablet, počítač, že jo, telefon. Ale právě to, co říkáš, tak jsme chodili do lesa, dělali jsme, nebo jsme budovali tu jemnou motoriku, hráli jsme si a pak prostě jakoby další součástí celého toho dne, tak byl ten tablet. Ale bylo to, že dělal si kosky na podlaze, na kolera, jak se to jmenuje, ty knížky, ty dětský. A pak si vzal tablet a tam dělal nějaké logické věci. A já jsem, nebo mám ten názor, že stejně to jednou uvidí, nebo vidí to na ulici, vidí to u spoustu lidí,
ty tablety a ptát se. A jako co, jako řeknu, hele, teď ne, počkej do 6 let, pak jako ti to půjčím, nebo pak ti to naučím. Ono hlavně ve finále i v té školce mají nějakou interaktivní tabule nebo něco. Taková varianta, že prostě radši mu to ukážu já, ale jako nějakou omezenou dobu, než aby se prostě jako... Jo, mám to jako dvě důležité věci. Tohle to naprosto platí, třeba v 8 letech nebo v 10. Ale důležitější ještě věc je, nic není špatně. Jo, začal si tím, možná jsem já ten špatný případ. No ne, protože jako, nic, jako říkal, ale že to vlastně je od 2 do 6 let. No, jasně, ne, já to jako znova klidně zopakuju. Od 0 do 6 je lepší nic, ale není to realistický a udělejte si to doma, jak chcete. Jednou z, jako z klasických výjimek je situace unavená máma. Unavená máma je ještě škodlivější médium než tablet. Zvlášť, když je to dlouhodobě. Takže pokud potřebujete zaparkovat svoje dítě k tabletu na půl hodiny, protože potřebujete něco dodělat, nebo se věnovat tomu staršímu, nebo naopak tomu mladšímu, no tak to prostě udělejte. Protože jako mozek mu to nevypálí. Jo, jako nic se jako nestane, ten jako prostě, jako nic hroznýho se tam nestane. Ale to, co se tam neděje, je učení. Rozhodně se tam neděje to učení v té ideální formě. Nějaký učení se tam děje. I dítě přivázané jako k topení v koncentračním táboře ve tmě se něco naučí. Jo, lidská bytost se pořád něco učí. Nejde se neučit. Ale jsou věci, které mají svůj čas. Například naučit se kouřit, i když to všude vidím kolem sebe, je záležitost 12, 13, 16, záleží na jedinci. Ale ne ve 2 letech. To je jako normální věc. Matematické myšlení se podle některých lidí rozvíjí od 16 let. Do té doby učit matematiku je vlastně jako blbost. S tím, že je rozdíl mezi počítáním a matematikou. Jo, takže jako 3 plus 3 je počítání. Ale a na druhou plus a rovná se 6, už je matematika. A vysvětlovat to někomu před 16. rokem jenom dělá, že ten člověk získá odpor k matematice a už se tomu v 17. nebude věnovat, přestože by mohl, protože už má dávno odpor k tomu se to učit. A jedinou informaci, kterou má, je, že to neumí dostatečně dobře, že je v tom špatný, takže nevidí, proč by se tomu věnoval. Emocionální centrum, nebo centrum v mozku na vnímání vlastních emocí a schopnosti ovládat se u dívek rozvíjí ve 22, se dodělá ve 22 průměrně a u mužů v 25. Znamená, chtít po puberťákovi, aby ovládal své emoce, je naprosto scestná záležitost. Stejně tak je nesmysl chtít po 7letém dítěti, aby si vybralo vlastní školu. Jo, vybírat školu je jako úkol pro rodiče. Když necháte děti vybírat si jako jejich školu, tak se můžou rozhodovat podle obrázku na chodbě. Že dítě nemá vůbec potuchy, o čem ta škola je, nikdy tam nechodilo. Takže vy ho zavedete do 4 škol a ono řekne, tahle byla nejlepší. Protože tam byl obrázek Spidermana. Jo? A vy, jako protože ho respektujete a je to pro vás jako vědomá bytost, která je napojená na vesmír a má veškeré schopnosti, které jako má mít, tak mu samozřejmě dáte, jako, tak se podle něj zařídíte. A pokud jsem ale v pohodě se všema těma 3 školama, tak tu informaci, kterou tomu dítěti tímhletím gestem jako předám, to je přece skvělá. Jakože člověk může udělat nějaký předvýběr. No jasně, já jsem v pohodě s těmahle 3, tak ty si vyber. Já si vyberu teda podle Spidermana, to dítě si bude podle Spidermana, ale dostalo tu důvěru ode mě a to mně přijde jako skvělý. Důvěra k dětem je tématem tady té přednášky. Takže dávat dětem důvěru je cílem toho, co vám chci říct. Ale dělá se to jinak a je to dlouhý proces, aby to fungovalo a dovolím si trvat na tom, že v 7 letech nechat dítě vybírat školu, do které má chodit, je házení zodpovědnosti, kterou máš mít ty, na svoje dítě.
protože ten proces je tak komplexní, že ty sice jsi v pohodě se třema školama, ale kdyby se zkoukla třeba ještě o půl hodin díl na, to, na ty tři školy, tak by si přišla na něco, proč je ta jedna nejlepší. A pak by si vybrala tu jednu. Vzala by si na sebe tu zodpovědnost, předávala by si ji tomu dítěti. A je to tenká linie. Jo? Jako je tady dávání důvěry, je jedna věc, ale přehazování zodpovědnosti je druhá věc. A to taky existuje. A sedmileté dítě prostě nemá dostatek informací, aby se svobodně rozhodlo o tom, kterou školu chce. Protože to je na něj moc těžký úkol. Stejně jako kdybyste mu řekli, příští týden jedeme k babice, chci, aby si koupil lístky. Jo, dojdi na nádraží a kup lístky. Protože tam prostě, nebo ještě líp, nauč se do té doby řídit, protože budeš řídit. Jo, takovouhle nějakou absurditu. A teď jako, ano, malé dítě je vědomá bytost, která je v každém okamžiku připravená na to zvládnout další krok. Umí toho spoustu, vnímá toho spoustu, cítí toho spoustu, ale něco prostě neumí. A od toho má rodiče. Například neumí naplnit ledničku. To prostě šestiletý dítě nezvládne, od toho má vás. Protože člověk se rodí jako biologický druh, hodně nevyvinutý a dlouho potřebuje být se svýma rodičem, aby se naučil spoustu věcí. A jedna z těch věcí, kterou se má naučit, je sebevědomí. A to se učí hlavně od rodičů. A neučí se to tak, že rodiče projdou kurzem sebevědomí a pak předávají strukturované informace o sebevědomí. Učí se to tak, že jsou rodiče sebevědomí. A sebevědomý rodič se pozná tak, že je dostatečně pevný v tom, aby rozpoznal, dostatečně schopný rozpoznat, kdy je ten moment, kdy má rozhodnout něco ohledně vlastního dítěte. Například, jakou školu bude navštěvovat, anebo kolik času má trávit na tabletu.